O tom, že lednice slaví výročí 800 let od první písemné zmínky o lednici, vás již naše televize informovala. Nyní vám přinášíme reportáž o slavnostním udílení ocenění významných osobností, které se konalo v areálu Lázeňské kolonády. Jak a co v rámci oslav v lednici probíhá, nám přiblížil starosta lednice pan Libor Kabát. On je to pro nás vlastně takový celoroční úkol, protože jsme se rozhodli už pochopitelně s předstihem, to je minulým rocem, že bychom těch 800 let chtěli oslavit, no jak to říct, jak se patří řádně, no prostě tak, abychom si připomněli výročí, využili to výročí i k připomenutí minulosti. A ten letošní rok celý máme pojatý jako takovou dlouhodobou oslavu, kdy připomínáme 800-leté výročí při různých kulturních akcích, které částečně probíhají každoročně. Kdo všechno dostane toto ocenění? Já jsem ve funkci hodně dlouho, někdy na ně nechci říkat už jak, a ta představa ocenit významné osobnosti mě potkávala vlastně s každým novým obdobím, kdy jsem svou funkci obhájil, kdy jsem si vzpomněl, kdo třeba mě pomohl s tím, abychom pro lednici mohli udělat více, nebo jsem poznal, jaké osobnosti samozřejmě i lednice historicky měla. To se člověk postupně v té roli starosty zorientuje více, a tak jsem si řekl, že si to určitě ledničané, kteří se takto ukázali a jsou významné osobnosti, jestli to zaslouží. Jenže, jak to poznáváte, tak narůstá ještě takový jeden pocit, že abych na někoho nezapomněl. A to je to, proč se asi hodně dlouho čekalo. No, vždycky, když jsme o tom začali hovořit, tak jsme zjistili, že se shodneme na některých jménech, že to není tak složité, ale jak se diskutovalo, tak pořád vznikala ta otázka, a teď co bude, když na někoho zapomeneme. Možná to teďka zní tak trošku legračně, ale je to složitější a možná proto až tedy na závěr přišla tato příležitost. Já jsem moc rád, že se to podařilo takhle zorganizovat, a máme teda i dva čestné občany in memoriam, no a zvolili jsme i ceny, které jsou vlastně průběžné, řekněme osobnost lednice nebo cena starosty. Plánu bylo původně uspořádat akci v amfiteátru Lázeňské kolonády, ale nevlídné počasí přinutilo organizátory předávání přesunout do komornějších prostor promenády. Oceněných osobností měla lednice opravdu mnoho. Oceňovalo se v různých odvětvích, například v rozvoji lázeňství, které v lednici nabírá velký vzestup, tak i ve školství či budování a projektování. Cenu pana starosty získala jednotka dobrovolných hasičů lednice za příkladné plnění povinností a za nasazení při loňské živelné pohromě. Osobností lednice se zaslouženě stal Bořivoj Sedláček, který má na svém kontě již pěknou řádku metálů. 21 všelijakých uznání a památných slov záznamů a podobně. No tak jednak jsem byl ve válce jugoslávským partizánem, jednak tady prostě ty spolky, to jsme pořád udržovali, jinak zahradkáři, 20 let jsem tam staral o zahradkáři, že jsem kvůli nich pomohl. S vinohradníkama jsme dělali ochutnávání vín, oceňování a tak dále, tak přitom jsem vždycky jednak to pomáhal organizovat a hlavně nejvíc vzorku jsem tam dával na hodnocení. Tak to jsou asi tak moje činnosti. No. Podvečerní program zahájila cymbálová muzika Břeclavan a celým programem nás svým milým slovem provázela Lucie Kašníková. Vše vyvrcholilo i přes nevlídné počasí koncertem folkové skupiny HB Stop společně se zmíněným Břeclavanem. V lednici se oslavy budou konat nadále až do konce letošního roku. Přejeme obci, ať zkvétá dál, dožije se dalších krásných let
a stále nás reprezentuje jako perlu Jižní Moravy. K tomuto přání se přidává i starosta Lednice. Lednice má každopádně dobře našlápnuto k tomu, aby bez toho, že ne všechny věci budou jednoduché, si poradila sama ze svých zdrojů, že jde o to být pokorný, vážit si toho, co máme, nedělat ukvapená rozhodnutí a myslím si, že Lednice je dobrým základem na to, abychom tady mohli dobře žít a dál se rozvíjet.